Čau, já jsem Dave a tohle jsou novinky ze světa lifestylu. Na internetu vznikají virální videa, kde si lidé vyvrtávají jacka do nového iPhone 7. Taky mi bude chybět. And just like that, guys, you have your brand new fully built 3.5mm headphone jack. Vůči mi nás nepřestává překvapovat a v nedávném rozhovoru pro GQ uvedl, že se objeví v připravovaném filmu po boku herců jako Al Pacino nebo James Franco. Jestli máš rád tlouštíka Kevina Jamese, můžeš se od listopadu těšit na nový seriál, kde se stane omylem nájemným zabijákem. Call me the ghost. Kauza vadných nebo dokonce hořících baterií smartfonu Galaxy Note 7 pokračuje a to tak, že lidé hlásí vadné baterie, i když jsou vcela v pořádku. Automobilka Renault představila svůj plně elektrizovaný koncept, který nese název Trezor. Nový 4K dron nám přináší záběry z futuristického sídla Apple. Jestli hledáš komedii s jednoduchým humorem, kterou doprovází vtipy s genitáliemi, tak film Good Kids je právě pro tebe. Shut up, Andy. Gabby told me you were giving private lessons. Holy tits, you're a hooker? No. Yeah. Looks like you have a yeast infection. Oh my god. Pokud si myslíš, že jsi v životě viděl všechno, New Yorkské muzeum Morbidit tě přesvědčí o opaku. Se svojí výstavou vyspaných zvířat můžeš vidět například boxerský zápas hlodavců. Disney pustilo ven první trailer na nové Piráty z Karibiku, který se podobá na první díly. Jack Sparrow. Do you know this pirate? Only by name. Snapchatový král DJ Khaled přišel s novinkou a oznámil nám, že připravuje knihu s názvem The Keys. V rámci oslav 40. výročí firmy Apple společnost Abidu vydala retrostylový ovladač, který vzdává poctu skromným začátkům společnosti Apple v éře klasických her na počátku roku 1980. Čínská společnost Xiaomi představila dva nové smartfony, jejichž název se nápadně podobá smartfonům od firmy Apple. Já musím chodit na nějakou logopedii asi, ty vole. Musíš chodit do klíči. Logopedii. Jakože tam si strkají Lego do zadku? Skoro mi to připadá jak encyklopedia Lego, ale aj to je cesta. Pokud si myslíš, že jsi už viděl v životě všechno, New Yorkské muzeum Morbidit tě přesvědčí opaku. Mají zde výstavu třeba vole, si vyhul péro, vole.